Jambo, jambo bwana, habari gani, nzuri sana. Wageni, mwakaribishwa, Kenya yetu, hakuna matata. Pro příští rok, teda rok 2015, největší novinkou pro návštěvník ULV Safari. Ale do té doby, než ho dokončíme, tak návštěvníkům připravíme ještě pár drobností. V posledních dnech jsme přemístili naše želvy obrovské do nové expozice a právě v těchto chvílích se připravuje v pavilonu slonů nová expozice pro tady tu krásnou holku. Hrabáč kapský, úžasné zvíře, které přijelo z Jekatěrinburku před několika týdny a ještě pár týdnů musí pobýt u nás v karanténě, než pro něj připravíme nový domeček. Takže se máte na co těšit a i v zimě je v naší zoo co vidět.